Vítám vás u dalšího videjka na tomto YouTube kanále a máme před sebou začátek nové série ze hry Hearts of Iron 4 a opět společně s Tamasem. Čau tě. Tamasi, sice ta minulá série za Polsko skončila docela, řekl bych, neslavně, co? Nebo... Nešťastně. A nebo tě to tak jako potěšil ten konec, jaký byl? Ne. Dobře, tak... Bohužel no. Každopádně vyšly nějaký ty updaty na Hearts of Iron, opět je trošičku jiná verze než byla předtím a proto dnes začneme novou sérii zase za nějaký trošku jiný stát a půjdeme trošku jinou cestou. Čeká nás série, která bude opravdu asi hodně zajímavá, protože na rozdíl od těch minulých sérií, tak tady budeme pravděpodobně válčit od začátku do konce. Tam asi za co vlastně budeme hrát? Budeme hrát za Itálii. Přesně tak, budeme hrát za Itálii a nepůjdeme úplně asi spojenectví s osou, ani spojencema, ani kominternou, ale půjdeme takovou svojí vlastní cestou, že jo? Jo. A to zahrnuje válčení. Agresivní válčení se všema, koho jenom uvidíme, pokud chceme dosáhnout cíle, který si hned na začátku vyznačíme. Dobře. Pojďme se tedy pomalu už přesunout na samotnou mapu a podívat se na to, jak to vlastně z Itálií vypadá v roce 1936. No a už jsme opět tady, naše oblíbená mapa. A hrajeme tedy za Itálii, což je vlastně taková mocnost, řekl bych možná nejslabší mezi mocnostma, nebo jak jinak bych to popsal tenhle stát, tyjo. Tam asi je Itálie nejslabší mocnost, že jo? Jo. Pravděpodobně jo. A jinak už v tuhle chvíli se nachází ve válce. Ve válce proti Etiopii. A to si myslím, že možná ještě dneska v úvodním díle vyřešíme. Každopádně Itálie má v tuhle chvíli samozřejmě fašistickou stranu. Vede nás Benito Mussolini. A máme tu i nějaký další výhody, třeba za krále. Stabilita plus 5%. Potom tu máme Vittoria Mutti. Lata, což nám zajišťuje možnost rychleji vyhlásit válku a zároveň můžeme víc spolupracovat s fašistickýma státama a naopak méně s demokratickýma nebo komunistickýma. A pokud by za Itálii hrál počítačový hráč, což jakoby teda se na nás samozřejmě tohle nevztahuje, tak by byl velmi agresivní. A nakonec tady máme, bohužel to jsme podepsali nějakou námořní dohodu, což nás omezuje ve stavbě nových lodí. Ale myslím si, že tohle jsou věci, které celkem vyřešíme. Je trošku zvláštní, že z začátku nemáme skoro žádnou nějakou jako větší nevýhodu, kromě teda toho s těma loděma. Obvykle, že jo, za každý stát míváme nějaký brutální nevýhody, no Itálie na tom teda tak hrozně není. Takže to vypadá na docela dobrý start a pojďme tedy rovnou přímo do hry. No výborně a už jsme v samotné hře. Asi bychom taky měli zmínit, že hrajeme historicky, ačkoliv my sami půjdeme, no historickou cestou to asi úplně... Ne, ale zase to nebude mít asi tak úplně daleko, jenom doufám, že budeme úspěšnější než byla Itálie reálně. Tak, tam asi, jak jsme vlastně na tom? Pojďme trošku se podívat na náš stát. Dobře, tak já se jdu podívat na armádu a jdu si spravit armády na to, abychom dobili našu oblíbenou Etiopii. Přesně tak, no koukám, že máme 4 výzkumné sloty, to je hodně pěkný start, takže já si rovnou zabírám 3. Aby to bylo férově rozdělený. Tak, dobré, ale já si zaberám generála Itala Balda. Dobře, tak, já dám jeden výzkumný slot rovnou do lodí, protože námořnictvo tady bude hodně důležitý, takže rozhodně jeden slot tam musí být. Druhý slot dáme trvale do letadel, jakožto mocnost, musíme se soustředit prostě na všechny tyhle věci. A třetí slot, tak tam začneme ho tím vylepšovat rychlejší výzkumy, potom půjdeme na průmysl, no a uvidíme, co tam asi dělá se čtvrtým slotem, to budou hádám nějaký zbraně, že jo? Jo. Zatím bych taky nastavit další civilní továrny u nás, samozřejmě, v Itálii. Jasně, není co řešit, tady dáme další civilky. No a jak jsme na tom dál? Národní zaměření. Popravdě Itálie má strašně málo národních zaměření, dokonce méně než třeba Litva nebo takový státy. Ale pravdou je, že první národní zaměření určitě musí být prostě zaměření na válku v Etiopii, abychom tam zajistili prostě lepší zásobování jak v Eritreji, tak v Somálsku. Protože právě odtamtaž povedeme další ofenzivy směrem do Etiopie a samozřejmě tedy, jako to je spíš na Tamasovi prostě, aby porazil Etiopii, že jo? Jo, se na tom pracuje. Takže to si vezmi dneska na starost, já tím reorganizuju naše letectvo, reorganizuju naše námořnictvo, což bude teda o dost těžší úkol, než jak se jenom teďka může zdát.
Co se týče námořnictva, Itálie má spousty lodí, má velký potenciál, ale ty lodě jsou v podivném stavu. No, dobře, pojďme na to. Rozjedeme čas zatím na třetí rychlost, protože jsme ve válce a začneme to všechno dávat dokupy. Taky tu máme vojenský továrny, který je potřeba nastavit. Koukám, že děláme tanky, motorizovaný, nějaký letadla. Dáme dělat i stíhače, to znamená zatím teda tyhle ty meziváleční. A ty už si tam dal. No, já se o to už starám. Jo, dobře, ale dáme je před lodě, jo? Takhle. No, pracuju na tom, ale trošku mi to trvá to tam dať. A ještě děla potřebujeme, ty vůbec neděláme. Takže já je tam přidám. Já už jsem, aha, já... Jak se tam posouváme, ty děla? Dobře, tak já to dělo, které jsem tam já přidal, odstraním a ty si tam to dělo daj. Dobře, taky dám loď, která bude brzy postavená úplně nahoru, abychom měli co nejdřív a postavíme ji na Sicílii. Tak, zřejmě se teda ty se budeš věnovat té válce. Tam asi bylo by fajn, kdyby si v té válce získal spousty vojenských zkušeností pro nás a trošku možná natrénoval naše generály. Bude to potřeba, jelikož tam asi ještě dneska dám ospravedlnit válku proti Francii. Vážně? Ano, tam asi za Itálii musíme být velice agresivní, jelikož míříme na obnovu slavné římské říše. Abychom tohle toho dosáhli, samozřejmě potřebujeme strašně moc území. Jako je třeba celá Francie, nebo velká část Rumunska, Jugoslávie, Turecka, Iráku, Švýcarska, Portugalska, Španělska. Tak v tom případě začnu pracovat na tom, abych čo najskôr vyriešil Etiopiu. Jo, protože jakmile budeme mít politickou sílu, dám připravat válku na Francii. Připravte se lidi na to, že tahle ta série bude extrémně nabitá různýma válkama a různou akcí. Tak, zatím tady ty naše letadla, schromážíme si je všechny na jednom letišti, ať o nich máme přehled. A nějaké pošli do Etiopie. Za chvilku tam pošlu, nejdřív si to schromážím a potom tam zamířej teda. A jak si můžete všimnout, opět máme rozdělení, já mám na starosti armádu a letectvo a námornicu má konvy. To je úplně taková automatika, to prostě na to už jsme zvyklí, že jo? Jo. Tak, ještě lodě dáme dokupy, ty teda zatím schromážíme na Sicílii. Sice jsem si vybral jedničkového generála. Ale najlepšího generála. No vlastně, já se jdu pojít, jaký máme. Tak. Jo, polní maršál Rodolfo Graziani. Generál Italo Balbo, jasně. No, tak aspoň třeba takhle jako, máme jenom pár generálů, ale zatím nám to bude stačit. Takže já věřím, že aspoň je naučíš v Etiopii nějaký epický skilly. Tam to totiž bude asi docela drsnej boj. No, Italo Baldo určitě se něco naučí a uvidíme ten druhý. Doufejme. Jinak koukám, že u Francie máme připravených zatím pár jednotek, což bude asi potřeba. Jo, protože zbytek jelo do Etiopie a ty je to tam čo najskôr vyriešené. Jo, tam je potřeba s tím trošku pohnout. Já tady trošku reorganizuju ještě ty letadla a už ti je posílám na pomoc. To znamená, že samozřejmě drtivě budeme letecky vítězit nad celou Etiopií, protože je jasný, že Etiopie nemá šanci vůbec se s náma porovnávat, co se týče nějakého letectva. Tak, bohužel co se týče zásob, tak nemáme zatím žádný transportní letadla, takže to tam budeš muset nějak zvládnout, ale přes tu Eritreu a Somálsko by to mělo jít, tam ty přístavy jsou docela blízko ty fronty, takže myslím si, že by se to mělo podařit, ale hlavně koukám, že slabá je fronta v Somálsku. No, protože tam ještě nedorazily jednotky. Vidím, že se tam blíží nějaký posily. No ale my už bychom taky v tuhle chvíli měli přemýšlet nad tím, jaký bude vlastně osud Etiopie, protože Etiopii pod nás nepotřebujeme, abychom mohli obnovit římskou říši, což nám tady jako opravdu svítí jako rozhodnutí, jo? To je prostě ultimátní cíl této série a uvidíme, zda se nám to podaří. No, jinak dám taky, počkat, dám ospravedlnit tu válku na Francii. A to bude trvat? 235. No, tak to je v pohodě. To bych mal stihnout. Snad to stihneš. Tam asi ale co uděláme s Etiopií? Bude to loutka nebo prostě ji zabereme? Já bych s nich možná spravil klidně i loutku. Myslím si, že by to mohl být takový náš loutkový stát, co? Že by to asi nebylo špatný. Jo, tak z ní uděláme asi teda loutku. Samozřejmě teda pokud se ti podaří porazit. Teď ti tam hodili... Na severní frontě ti tam hodili štítek všude. Jo, ale ta druhá fronta zase proráží. No výborně. Tak já nezapomeň na to, že potom ti tady zůstane ještě Somálsko. A já bych potřeboval nějaký taky jednotky přímo pod mý velení, abych se mohl postarat, když tak, o Líbii, jelikož ta válka s Francií je reálná. Určitě si vezmeš kavalériu.
čo je teďka prozatím na frontě. Dobře, tak Francii. Potom je potřeba počkat, ale tam je jedna kavalérie. No a tanky si vezmeš. Dobře, to znamená, že právě tyhle ty tanky a kavalérie přesuneme do Líbie, protože je podle mě dost důležitý, abychom uchránili, až půjdeme do války s Francií, i naše kolonie. Jako je no teda, počkej, třeba ta Líbie. Ale nemal by si zatím nechat hlídat u Francii, než tam nedorazí zpátky naše armáda. To je v pohodě, tam asi Francouzi si proti nám netroufnou. Jo, a proto jim vyhlasujeme válku a oni se na nás už připravují. No, tak když tak já stavím loděma. Hele, máme 152... Priamo když s nimi máme hranice? Máme 152 lodí, co se může pokazit? Že máme nekvalitné lodě? Dobře, dobře, ale počkej, já dám dokupit naši flotilu. A nemali bychom odstupit z té námorné dohody? No, můžeme si toho zbavit nějak. Jo, v politice to máš. Ale tím naštveme, počkat, ale tím teďka naštveme Brity, to možná nechcem, ne? Tam je, vlastně. Tam je možnost odstoupit od té dohody, nebo podvádět tu dohodu. Takhle, já dám nejdřív válečnou propagandu proti Etiopii, protože máme jenom 46 stability a váleční podpory 60%. Tu válečnou podporu musíme nabušit, ale tam asi co bychom spíš podváděli v té dohodě? Tak, jo. Tam je doslova slovo cheat. No my doslova budeme cheatovat v námořní dohodě s Britama, Francouzema a dalšíma. Tak a já musím rychle reorganizovat naše námořnictvo, protože to nemůže všechno být takhle pod jednou flotilou, to bychom skončili opravdu velmi potupnou porážkou. Potřebujeme vytvořit určitě jednu flotilu, která bude tvořená jenom ponorkama, takže 51 ponorek půjdou zatím sem, na Sardinii. A tam je rozdělíme do několika skupin. Takže to uděláme... Takhle, po 13 a nakonec po 12. A vezme si to na starosti nějaký admirál, který má schopnosti pro ponorky. Je to někdo takovej vůbec? To tam asi máme skoro víc admirálů jak generálů. Itálie byla asi námorná velmoc. Jsme připravení na všechno. No dobře, tak dáme tohohle toho. Alberto da Zara. Ten bude mít na starosti teda ponorky. Tak a bude s nima, jelikož samozřejmě musíte se připravit na to, co přijde, tak bude útočit na konvoje v těchto oblastech, kde vlastně, jo, určitě začne ten námořní boj, jak my vstoupíme do té války s Francouzema. Dál tu máme ještě 101 normálních lodí, ty potřebujeme taky nějak připravit, takže dáme dvě velké bojové lodě k sobě, včetně chlouby naší flotily a k ním přidáme nějaký lehký křižníky, tady nějaký třeba, potom ještě nějaký menší lodě. Těch tam dáme takhle 8 a nějaký torpédoborce, aby dělali průzkum, těch tam naházíme klidně 20. Tak, to bude vlastně taková naše hlavní flotila, i s naší hlavní lodí RN Caio Duilio. Tu si vezme na starosti... Zajímavý název. Tu si vezme na starosti tenhle ten admirál, Angelo Iachino. Dáme mu tam třeba tím bílou barvičku. Jinak máme hotový národní zaměření na to, abychom vylepšili infrastrukturu kolem Etiopie pro nějaký ty pokračování v těch bojích tam. Takže já teďka přidám dvě vojenské továrny. Jednu do Toskánska a ještě potom někam na našem území. Máme tady událost ohledně Turecka, to se nás netýká, to prostě jo. Jakmile událost, která se nás netýká, tak víte, že já to prostě odklikávám a jedeme dál, že jo. Tak, tohle je teda naše hlavní flotila, ta... Zatím počká, přesuneme ji sem, ať to má blíž, protože hádám, že hlavní námořní souboj proběhne tady, kolem těch přístavů. Tak, zbývají nám ještě tyhle. A tady bych teďka chtěl vytvořit další flotilu, která bude o 30 torpedoborcích. Což bude naopak prostě taková, jakoby... No, budou dělat jenom doprovod našim konvojům. A to si vezme na starosti další admirál. Tenhle ten. Třeba Inigo. Tak, tyhle budou teda doprovázet naše konvoje. No a poslední, tahle ta flotila, to bude taková jakoby další útočná, takže to se připojí k té naší hlavní. Akorát, že budou prostě rozdělený na dvě. Teda, snad jsem to reorganizoval nějak rozumně, snad to bude nějak fungovat. Jinak tam asi ještě máš dost času, než vyhlásíme válku Francii, zatím přepínám na čtvrtou rychlost a... Koukám, že Etiopie je skoro vyřízená. Máš tam ještě dost času, hele, ani nemusíš spěchat. Nespěchám, já právě se snažím nacvičit aspoň nějaké
killy tomu generálovi. No hnedka tam za 20 vojenských zkušeností můžu hodit boosty na útoky, takže to je fajn. Teďka je větší šance, že naše generálové získají další skill na útok, když získávají novou úroveň. No to je dobrý. To se bude hodit. Jak máme hotový výzkum na rychlejší výzkumy, takže tady pokračujeme ještě dál na ještě jednou rychlejší výzkumy a potom vlastně půjdeme na ten průmysl. Problém je tam asi, že nemáme palivo, já bych možná nějaký koupil, co ty na to? No klidně. Kdo bude náš hlavní obchodní partner? Nejvíc nabízí Amerika, ale tak co třeba Sověti? Teda máme trošku jako dál od jejich ideologie, ale pravda vlastně je, že naše požadavky na území jako nezahrnují žádný jejich území. Dobrý, Montainera už máme. Výborně, jinak ještě možná trošku paliva potřebujeme. Máme strašně málo paliva, my musíme hodně nakoupit. No a zase s rozumem. No, už jsem za 3 továrny koupil palivo a máme furt 0. No totiž, že jo, letadla něco spotřebujou a ty lodě, ty spotřebujou hodně, no. Ty jsou hodně náročný. Ty si dal cvičit lodě, alebo? No, jsou tam připravený na útok spíš už teďka, jakoby. Aha. Podívej, kolik ponorek tady všude jezdí. To je hustý. Mali bychom ale vytvořit i agenci. No, máme na to? Vlastně máme, jo. Že jo? Dobře, pusť se do toho. Já dostavuju hodně moji armádu v Libii. Tak, dobré, tak já to zase vylepším natolik, abychom mohli mít 3 agenty. No dobře, ale... Nebo aspoň 2. To nebo jednoduchý, já jsem se za další továrnu koupit palivo a teď teprve ho máme. Teď teprve máme reálně nějaký palivo. No jo, koukám, to že... Koukám, že tam takhle udoláš ty etiopské jednotky úplně, ale problém je, že ten náš generál, který si vybral jako hlavního, furt má útok jenom 1, to je špatný. Ale zase se mu boostujou jiný věci, na lepší zásobování a plánování, což se taky bude hodit určitě. To je jasný. Ale tady se mu spíš nabustuje vyšší jak terén a zásoby. No jasně, tak Etiopie, že jo? No tak. A nejspíš plánování taky. Jo, dobře, dobře. Tak, soustředíme se asi na to, abychom dostavili nějakou větší loď. To podle mě bude teďka lepší, než to takhle rozhazovat do všech. Já nechci úplně rušit ty rozestavené lodě. A zastaralé by si možná mohl. No, ono, ty co máme rozestavený, tak tam jsou zastaralý hlavně torpedoborce, ale ty zase jako jsou postavený hnedka. Tam to bude trošku problém s tím. Jinak koukám, že Etiopie kapitulovala, takže slavíme tak, velké vítězství. Ne? Tak, výborně. Já je teda spravím loutku. Ano, udělej z nich loutku. Skvěle. Vyhráli jsme naši první válku. Italská východní Afrika. Jako proč ne? Jinak máme hotový národní zaměření automaticky triumf v Africe, protože jsme že ho zvítězili. A teď můžeme dál položit nároky na Jugoslávii, ale to zatím necháme, teďka si přidáváme ty vojenské továrny. Tam asi, až budeš teďka stavovat armádu, nezapomeň na to, že tam máš francouzský přístav u Etiopie. Mm-hmm. Máš tam francouzské jo. Somálsko. Dávám ti jednu kavaleriu, už. Dobře. Protože to bylo schované mezi mojimi jednotkama. Dobře, dobře, jinak získali jsme vojenskou továrnu, takže já ji tam hodím třeba do těl, máme jich málo. Tak, tohle je moje. To je tvůj výzkum. Jo, já stáhnu ty letadla. Takže všechny dobré, zpátky do Itálie. Letadla připrav na Francii. Je mi to jasný, no, je mi to jasný. No a jinak z Francie opravdu potřebujeme všechny území v Evropě. V severní Africe a na středním východě. To znamená, jinak máme speciální tajnou službu, jo? Jo. To vypadá dobře. Jinak to znamená teda, že od Francie potřebujeme vlastně Maroko, Alžírsko, Tunis, Sýrii, celý jejich domácí území a pravděpodobně i Korziku. No, to znamená, že všechno. To znamená, ano. Zjednodušeně tedy všechno. Jinak máme hotový národní zaměření, který nám přidává další 2 vojenské továrny, nějak je využijí, já jdu zatím další národní zaměření, který nám přidá 4 doky. Ty jo. Máš v Afrike jednu jednotku. Dobře, mrknu se na to, jo tady je.
Tyjo, na to, že máme docela málo národních zaměření, tak zase máme národní zaměření, které nám ale přidávají hodně dobrý věci, jako jo, za jedno národní zaměření, dvě vojenské továrny, hnedka vedle, 4 roky, no, to je hodně slušný. Dobré, jednotky, 5 se postaral ten francouzský přístav u Etiopii. Dobře, neměl by to být takový problém. Dál je potřeba, aby si něco připravil na Sardiny, ale koukám, že už tam něco plánuješ. Jede tam už něco. Tady je dost velká šance, že se nepodaří projít a možná bude muset udělat nějakou invazi, ale tak to když tak pozdějiš. No, stačí, když ty obsadíš pro začátek Afriku a pak bychom mohli spravit nějaké invazi. Pro začátek Afriku, no tam asi ono to nebude tak jednoduchý. No, jednoduché to sice nebude, ale zvládneš to. No to jsem zvědav, radši si tady rovnou připravíme útok. Tak, máme si ty vojenský továrny zatím nevyužil, takže mám je tam dát já. Jo. Teda přidám podpůrné vybavení, protože to náma se chybí a ještě víc děl. To by bylo fajn, když bychom byli schopni potom přijat přímo k našim jednotkám, že bychom měli děla prostě. Vlastně jak vůbec si prají naše jednotky? 6x pěchota a inženýři. Horské jednotky ty mají i podpůrný děla inženýry. Pak tohle je nějaká slabá pěchota, takže jí dáme jenom ikonku pěšáka. Pak tanky, ty vypadají tak, že kavalérie motorizovaný a jeden tank, no teda. A kavalérie 4x kavalérie prostě. Tady je fajn, že jako Itálie máme automaticky vyskoumaný velboudy, takže my můžeme naši kavalérii časem předělat na velboudy. Což by se mi třeba právě tady v Africe dost hodilo. A nemůžeš to už teďka předělat? Teď máme dost zkušeností. Jinak koukám, že si zatím vylepšil na tajné službě možnost dešifrovat, takže dáme dešifrovat Francii, předpokládám. Jo. 960 dní, to je dost. Tak uvidíme, uvidíme. Třeba nám to vyjde, že jo. Tak a vyzkoumali jsme nový letadla. To jsou tedy aktuální stíhače tohleto, což je super. A jdeme zatím zkoumat aktuální taktický bombardéry. Samozřejmě, nový letadla dáme do výroby. No ale my tady potřebujeme určitě... Takhle, my máme nějaký námořní bombardéry, myslím, ty nám dost pomůžou. Jo, ty jsou tady. Ty potom musí rovnou zautočit na francouzský lodě, protože budeme potřebovat podpořit naše námořnictvo. Víš o tom, že Francouzi jsou docela na nás připraveni a možná tak mají víc jednotek než my? Jo, oni mají hodně víc jednotek než my. Ha, tam asi, ale my jsme vyhráli válku proti Etiopii, kdo je víc? No, Etiopie byla trošku jiná úroveň. No, dobře, ale jen malinko, je tam jenom takový nepatrný rozdíl. Ale dali jsme Etiopii, teď už dáme všechno. Akorát špatný je, že jim nemáme jak sebrat Sýrii, no ale tak... Tam pak dojdem. Uvidíme, vlastně oni budou 4 fronty, že jo? Jak už tady máme, jo. Že Benito Mussolini prostě odmítá nějaký francouzský ideály, takže prostě chystáme se vyloženě na ten útok na tu Francii, že jo? Který vlastně začne už za chvilku. Já mám pocit, že normálně v prvním díle, tam asi tohle je úvodní díl za Itálii, jo? A my se v úvodním díle dostaneme do války proti mocnosti. A nemůžeš nějak zajistit silnější jednotky? No, chceš, abych ti odpověděl popravdě? Hele, trošku to zkreslí a bude to dobrý. Dobře, naše jednotky jsou nejsilnější, ty už nepotřebují vylepšení, je to v pohodě. Ne, myslel jsem až takhle zkresleně. K nic no, jinak právě nám onemocněl generál. Můj. Sorry. Samozřejmě, že ten můj, pochopitelně. Hod, v Líbyi, no, tam jsou tvrdý podmínky. Tak, máme další vylepšení pro tajnou službu. Dobre, tak já jsem nasadil dalších 2 lidí do armády, které nám budou získávat armádné zkušenosti a navíc jeden boostuje normální jednotky a druhou kavalérie. No výborně. Jo, tak to se nám bude hodit, až si tam můžeme dát někoho. A dal bych tam někoho, kdo nám napustuje lodě. Jo, a... Počkej, jak to tam je? Lodě. No, jo, počkat. Ten kapsel ships by se nám hodilo. Já právě teďka přemýšlím, protože... Ale jo, asi jo. Tak to tam dej. Dobré. A až dosáhneme... 50 vojenské, ne vojenské,
political power, tak tam nasadím někoho na obranu. Dobře, jinak začala občanská válka ve Španělsku, což by se nám hodilo poslat tam dobrovolníky, ale pravdou je, že za 60 dní jdeme do Francie, takže nevím, jestli bys to stihlo. No, asi moc ne. Takže to necháme bejt? Jo. Dobře, jinak máme národní zaměření už třetí dneska, když teda nepočítám to, který se nám automaticky přeskočilo, který nám tohleto jakoby přidává 4 doky a rychlejší výzkum námořních doktrín, no výzkum, námoř, jakoby za ty námořní zkušenosti, že jo. Pokračujeme dál na něco, co nám přímo přidá asi námořní zkušenosti, anebo civilky dáme, dáme civilní továrny, tohle nám dá 4 civilní továrny. Máme ho tady výzkum. Chybají nám taktické bombardéry. Dobře, to nějak vyřešíme. Jinak máme tady výzkum pro námořnictvo, dávám hnedka další. A zároveň můžeme odemknout nějakou doktrínu námořní, no to je fajn. Tak bude to tahle, protože torpedoborců máme hodně. Jako takhle, my už máme jako první doktrínu tam, že otevřenou. Zrovna je to ta, kterou opravdu chci jet, ale bylo potřeba tam vybrat něco dalšího. Tak, ještě velení námořnictva můžeme dát. Mám dát ještě boosty pro námořnictvo? No asi... Ne, počkej, teďka já tam potřebuji dát tu obranu, jak máme větší obranu. Jo, dobře, dobře. Pak tam můžeš dát někoho na námořnictvo, co nám to naboostuje. Tak jo, až budeme mít zase politickou sílu. Jinak máme tady olympijské hry. Což nás nějak jako asi trápit nemusí. A máme tady taky, že Japonsko opustilo tu námořní dohodu. A je tam, že i my bychom měli promyslet, jestli se budeme účastnit tady toho. Až přijde pravá chvíle, tak se toho zbavíme. Až prepíšeme Francouzou na našu farbu. Ano, přesně tak. Teďka bychom totiž zbytečně naštvali Brity, Francouze i Ameriku. No a Britové by mohli Francouzům přijít na pomoc, to by nebylo dobrý. Vezměte si, že my vlastně útočíme na Francii ještě předtím, než máme vytvořenou nějakou dohodu s Britama. Takže my nebudeme válčit s Britama, ale opravdu jenom s Francouzema, což nám dává velikou šanci. A jaká bude naše šance, že tady vyhrajeme? No tak tam asi já očekávám, že za jeden měsíc budeš v Paříži. No tak to víš, že ne. Jak je to možný? Co je špatně, tyjo? Trvá to, že já tam mám připravených jenom 24 jednotek. Ale to musí stačit, jinak to už máme kolikátý vylepšení pro tenou službu? Už to máme docela už dělám... čtvrtou. Super, takže pak ještě jedno a už jakoby to dávat zatím další nebudeme, že jo? Jo. Dobrý, dobrý. Tyjo, ta naše Etiopie. Normálně, kdyby to šlo, tak bych jim klidně přidal i tu Eritreu a Somálsko. Když už se to jmenuje Italská východní Afrika, tak by to tam snad měli mít celý, ne? No, počkej, oni pak získají část Somálska, ten francouzský přístav, že jo? Aspoň něco, aspoň něco. Dostanou přístup k moři. No, přesně tak, to jsem chcel povedať. Jinak máme 45 leteckých zkušeností, to je škoda, že tam nemůžeme dát nějakou leteckou doktrínu, protože to nemáme vůbec žádnou rozjetou, takže letecky možná budeme mít docela problémy proti Francii. No, uvidíme. Ja, můžeš tam někoho nasadit na námornic. Aha, nemůžeš, nemáme command power. To je problém, my ho už teďka moc nezískáváme. Já, když nejsme ve válce, tak máme 76 stability a 91 váleční podpory, to je docela slušný. A koukáme, jsme vyskoumali obrněné vlaky. To byl moje. Vážně, už zkoumáme železniční děla. Ale to víš, asi... jak dobré nám to pomohlo za Polsko. To je pravda, ale bohužel, hele, Francie asi zatím tyhle děla mít nebude, takže nebude moc žádný ukořistit. Nevadí. Můžeme přidat děla k našim jednotkám, ať máme větší obranu a útok. Tam asi, kdybychom... měli aspoň dva dobrovolníky ve Španělsku, tak můžeme dát, jakoby, že je prostě podporujeme. Tak zkusím poslat dvě nějaké jednotky, třeba, no. Aby to trvalo pak 30 dní a válka je kdy? Aha, válka je za 2 dny, tak to už ne. No, tak tam asi v tom případě nás čeká válka proti Francii. Já jenom je to tady. Doufám, že jsme tam dostatečně zakempeni.
Doufám, že jsem připravený, na útok protože... to nevidím. Jak by ta série mohla skončit, jak je docela smutně, co? No to jo. Ale víš co tam asi? Čas čo? Prvního dílu se pomalu naplnil. A válku proti Francii si necháme až na příště. Takže jak hodnotíš dnešní start za Itálii? Že tvoje koncovky jsou hodně troll. Hele, dneska se nám docela dařilo. Dobili jsme Etiopii, myslím si, že jsme docela dobře připravili námořnictvo, snad i letectvo, na to, co přijde v příštím díle. A v příštím díle se budeme plně věnovat válce s Francií. Dnes to teda bude pomalu všechno. Je to tak? Já doufám, že vás potěšil tento nový začátek této série za Itálii. Za Itálii jsme vlastně ještě nikdy nehráli, že jo? Takže taková novinka, navíc je tu i tam, takže je to úplně super. Pokud se vám tohleto úvodní video líbilo a pokud byste pokračování chtěli vidět co nejdřív, tak tohle video rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru. Hoďte tam ten like, uděláte nám tím velikou radost. Pokud byste nás chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohle video můžete sdílet, anebo se můžete přát k našim členům, možná rovnou, dokonce k našim sponzorům a tím nás mega moc podpořit. Napište nám nějaký suprový komentáře a my se na vás budeme těšit u pokračování za Itálii, kde se tedy společně podíváme na válku proti Francii. Mocnost proti mocnosti, bude to hodně epický, tím jsem si jistý. No a každopádně, od nás je to opravdu všechno. A budeme se na vás těšit zase příště. Zatím se mějte a zatím čau! Čau tě!